Čau, čau, jen bych vám chtěl připomenout, že dneska je poslední den, kdy můžete nahrát svůj art do Dvíkli Art Challenge. Stačí to nahrát buď na Instagram, označit Dvojan Studio a označit hashtagem Dvíkli Art, nebo mi to pošlete do DMky, nebo to nahrajte na náš Discord. Je to velmi jednoduchý. Téma je nebezpečný klokan, takže kdo jste to ještě neudělali, myslete na to, protože dneska je poslední den, kdy to můžete nahrát. My to pak budeme vyhodnocovat, komentovat a nahrávat ke mně na Instač do speciální složky Dvíkliard 3. Takže těším se na vaše arty, mějte se zatím hezky a čau.